Miroslav donutil 70, ani moc, ani málo. Uh, Mirku, je 70 moc nebo málo? Jak jsem to napsal na, to, na ten titul? To byl můj nápad a pan Čermáko zrealizoval. Já si myslím, že to není ani moc, ani málo, i když někdy na sobě cítím, že je to moc. <laughs> Každopádně Petr a Dana Čermákovi jsou autoři knihy. Uh, jak vlastně k téhle knize. Uh, jak tahle kniha vznikla? Kde no, byla ta myšlenka? Ono došlo k tomu tak, že Petr Čermák byl autorem knihy pan Herec Miroslav Lenutil, kterou napsal před asi čtyřmi lety, jestli se nepletu, a přišel za mnou s nápadem, že k 70. nám by měla vzniknout knížka. Já jsem říkal, no dobře, ale jakým stylem k tomu přistoupíme, uh -huh. tak nakonec jsme se dohodli, že já ze svých diářů a poznámek tam schromáždím všechny moje poznatky za uplynulých deset let. Mého dosávaného života od 60. do 70. protože v té předchozí knize to bylo přesně do té 60. No a on k tomu přidal 70 respondentů. A ti respondenti mluví vlastně o mně a já jsem měl radost a čest dozvědět se od těchto lidí, kterých si vážím něco o sobě. A věděl jste dopředu, koho bude pan Čermák oslovovat? Ne, dopředu jsem to nevěděl, jen u pár lidí jsme se shodli na tom, že by bylo dobré je oslovit, ale i na konci to vybíral i tak, že třeba zastavoval lidi na ulici. Jo, uh -huh. A to nejenom v Praze, ale třeba v mé rodné Třebíči. Takže jako vznikla pozoruhodná mozaika takových mini rozhovorků. No a teď otázka, přečetl jste knihu celou? No určitě. Já jsem ji přečetl dokonce několikrát, protože jsem musel dát souhlas k tomu, aby vít mohla. Ano. A musel jsem se prostě podívat na to, o čem ta knížka je. Ale fakt je, že já jsem nezasahoval do těch výpovědí lidí, kteří o mně mluví pochopitelně. Uh -huh. Já jsem zasahoval jenom do toho, kde se mi nelí. Byla třeba stavba věty v mém vyprávění. Ano, ano. Ale jinak jsem to přečetl celé a musím říct, že opravdu jsem byl velmi příjemně překvapen. A teď otázka nakonec. Kdo z respondentů vás překvapil nejvíce? Ono je to, to pozorhodné ve všech těch výpovědích, protože dozvídáte se o sobě od lidí, kterých si vážíte, se kterými jste se setkával v životě, spoustu zajímavých věcí. Například mě zarazilo, že Milka Vašářeva říkala, to je český gaben, tak to mě <laughs> úplně jako zaskočilo, protože jednak je to podsta být přirovnáván k takovému velkému herci a jednak je to od té milky jako pozoruhodný poznatek. Takže jako třeba zrovna tohle bylo něco uh -huh. pěkného, moc pěkného. Děkuji. Více výpovědí kolegu a přátel Miroslava Donutila v knize Miroslav Donutil, 70, ani málo, ani moc.